Tak vás tímto zdravím u Huntera, lovce, jestli to překládám správně. Je to alfa verze, nejvíce realistická zatím, co kdy někdo udělal. Pohyby, zbroně, předměty. Tak, teď by to mohlo být dobrý. Jinak za mikrofonem je Zdec 12. A jdem se podívat, co můžeme lovit. Můžeme zatím lovit jenom jeleny. My máme svoje vybavení. Zatím nechám, jak je. Nějaký úzkoprsej nebo něco takového. Ještě by mě zajímalo. Slot v rozbraně 2 je prázdný. Takže tady máme tu naši krásnou zbraň. Jinak tady máme vábničku. Nebo co? Kaď, kaď. Tohle je asi nějaká chny. Ne. Můžeš běhat? Nemůžeš běhat. Hru spouštím poprvý. Jak říkám, je to alfa verze. Takže... No, máme mapu. Jestli na ní vůbec něco bude vidět. Aha. Jinak levím je neobvyklý. Dáváte scope. Pravým ho sundáváte dolů. Ještě by mě zajímalo fakt, jestli dokážeš běhat. Na kontrolem se skrčíte a lehnete. No, já se nechci plazit. Jo. Shiftem a shiftem se postavíte zase. Nějaký jelen ušatý. A co jsem chtěl říct? Hra bude v beta verzi, takže si může zahrát každý. Jinak v alfa verzi. Pokud si uděláte registraci, tak konce motyl, nebo co to tady letělo, tak si budete moct zahrát i s těma bugama, co jsou. Jak vidíte, v Bčke máme dalekohled, Bionicle, nikde žádné zvíře, Bčko, Cčko, Xko. Volného pohybu. Hra zatím běží docela plynule. Ptáci tu lítají taky. Na 67, mezi 60 až 70. Je možný, že to běží i více. Ale to já nezjistím. Je spíš tady fakt běhání není vyřešený. Ještě se radši juknu. Ovládání. Vybrátit zase nastavení klávesnice. Pohyb. Zapískat téčkem. Zjednout se, přikrčit se. Kaplokem. Je docela čudný. No jo, vážně lidi. Takže keplok, máte proběh.